Čau ty lidi, já jsem Sahir. Jedeme na workshop do Liberce. Backflipy, double backflipy, triple backflipy, prostě všechny takovýhle věci. Venku vidíte hnusný počasí, takže úplně totálka libovka prostě jít skákat do tělocvičny. Lidi, nevypínejte ještě tady to video, tady Sahir, já vás zdravím a chci vám říct, že teďkon o víkendu pokračujeme ve workshopech. V sobotu jsme v Jihlavě a v neděli v Olomouci, další víkendy jsme v dalších městech po celé České republice. Vezměte kámoše a dorazte a společně to všechno proskáčeme a naučíme se nový triky. Nezapomeňte dát like na tady to video a vidíme se na workshopu, čau! Delgadita.